Tak odporně romantická snídaně může být jedině pod Spitzkopem. Já pořád jde. Po 5 hodinu žiju a... Všechno je na kameře. Prosím vás, žádám si pozitivní ksichty. Ne, že budete po 42 dnech utáhaný. Víš, ano, je Pavlík, Pavlík se umí usmívat. Nádherný. No, vidíš to. Aspoň tak. Kdy se vám to poštěstí, tak lesníme. I ty zvuky jsou na kameře. Ještě jednou se ohni pro to máslo. Prosím vás, ukáž zkus to, Markéto. Ano, prosím vás, je to sedačka, věřte mi, je to sedačka, není to Markéta. Úžasný. Mám tady kousek maska po stole.